To je strašně zajímavá věc, placebo. Je. Protože ono to skutečně funguje, že? No, a jak? A jak, že? Ano. Prosím vás, ale jinak se to dělá tak, že ty pacienti většinou nevědí, že to je placebo, že? Na tom to stojí. No ne, tak ono tady to máte napsaný, tady jo. Aby to bylo ze zárukou, jo? Jo. Ale jinak... Tady je napsáno určeno pouze k nácviku půlení tablet. Ano. Takže to je pro takový jako trošku kretenky. Jako. Ne, to je kvůli tomu, když to laskavě jako vyloupnete tu jednu tabletu. No já bych o to nerad přišel, když mi je dobře teďka. No, no ne, tak no. Pro jednou, jo. No. Tak to můžete položit no. A jenom na to cvaknout. Jako prstem? No a ono se to rozpůlí. No, prosím vás, neposmívejte se ještě. Nebo mi dejte normální lék, jestli mě tady... Jo, tady, že je ta... No. To upavený. To je to nejlepší léčení. A takhle my to děláme.